Dobrý večer, za okamžik události a čím začnou. Po dnech sporů vyhrocených až k další vládní krizi kabinet nakonec hladce schválil církevní restituce. Majetkové vyrovnání podpořili i do poslední chvíle váhající ministři věcí veřejných. Ano, bylo to velmi komplikované, leda zde vyhřezly emoce někomu třeba při jednání a podobně. Nakonec jsme se ale shodli a to považuji za klíčové. A k dalším tématům se dostaneme zhruba za 5 minut. Teď už je připravena kolegyně Alena Zárybnická, aby nám řekla, jaké počasí nás čeká. Aleno, na horách už sice tolik nesněží, přesto tam silničáři mají napilno, třeba v Jizerskách. Víš detaily? Dobrý večer. Ano, tohle to je dnešní pohled do Jizerských hor. Do dnešního rána tam napadlo maximálně kolem 5 cm sněhu, ale oteplilo se a to je ten hlavní problém. Sníh je mokrý a těžký a při jeho odstraňování z cest a silnic už nepomůžou klasické pluhy. Na řadu přichází frézy. A jiná místa v České republice, tady je přehled toho, jak to vypadá s výškou sněhové pokrývky. Nejvíce sněhu leží na hřebenech Krkonoš, tam třeba Labská Bouda má 153 cm a hodně hned o kousíček vedle. Hory v Krkonoších i více než 2 metry. Nabídnout můžu také tabulky, jak to se sněhem vypadá v těch jednotlivých lyžařských střediscích. Harachově leží okolo 90 cm sněhu, horní Mísečky mají 120 cm vysokou sněhovou pokrývku, Černá Hora má rovný metr na sjezdovkách. Šumava a Krušné hory, tady nejvíce sněhu na německé straně Šumavy Hochficht má 120 cm sněhu. Za zmínku stojí třeba také Bouřňák, kde leží 75 cm vysoká sněhová pokrývka. Zbývají Jizerky a také Orlické hory, tam třeba v Říčkách okolo 55 cm a hodně sněhu do dnešního rána okolo 16-20 cm připadlo i v Beskydech. Tady vyberme třeba Pustevny, kde leží okolo 50 cm sněhu. Aleno, sníh na horách ano, ale jinak má letošní zima do zimy v pravém smyslu pořád hodně daleko a zítra má být v nížinách ještě tepleji. Snad by mělo jít o nejteplejší den tohoto týdne. Bude to tak? Ano, rozkvetlé keře a stromy, to není klasický pohled na lednovou přírodu, ale teplo už bylo na začátku ledna a protože si to příroda pamatuje, můžeme teď registrovat právě třeba rozkvetlé stromy a keře. Zítřejší nejvyšší teploty mohou v Čechách dosahovat až 11 stupňů, ale nebude to extrém. Stačí třeba připomenout 12. leden před 19 lety v roce 1993 v pražském Klementinu 17,4 stupně Celsia. Ale co je příčinou takhle teplého počasí? Můžeme se podívat na synoptickou mapu, tady je vidět, že se dostáváme do prostoru mezi teplou a studenou frontou. A to je oblast, která se označuje jako teplý sektor. A proto zítra budou odpolední teploty v Čechách, v těch nižších polohách šplhat až ke zmiňovaným 11 stupňům Celsia. Když se díváte na snímky z Meteosatu, je zřetelné, že slabá studená fronta přecházela v průběhu dneška. Zítra se nás dotkne jižní okraj teplé fronty a další studenou frontu můžeme očekávat v průběhu pak noci na pátek. A v pátek se za tou studenou frontou ochladí. Srážky, které teď registrujeme u nás, žádné výrazné, posouvají se od severozápadu směrem k jihovýchodu, jen v polohách nad 1000 metry nad mořem by měly být v průběhu noci sněhové. A sami vidíte, že ani numerický model toho neočekává moc. Můžeme počítat s tím, že ty výraznější srážky by měly přijít až v noci na pátek na té pro nás důležité studené frontě, která potom přinese i citelnější ochlazení. Důležité bude ale zítřejší ráno. Ranní minima by měla zůstávat většinou nad nulou. Oblačnosti bude více na severu a severovýchodě a jen v polohách nad 1000 metry nad mořem budou srážky sněhové. Vítr západní, severozápadní 2 až 6 metrů za sekundu, ale zítra bude zesilovat. Zítra už na hřebene hor můžeme očekávat nárazy okolo 25 metrů za sekundu. No a čekejme zpočátku třeba méně oblačnosti, i když více jí bude na severu a severovýchodě. Přes den pak přechodně polojasno a odpoledne a na večer další přibývání oblačnosti, potom se srážkami, které budou postupně v polohách nad 600 metry nad mořem sněhové. No a ještě ty teploty 5 až 9 v Čechách mohou šplhat, ale až k 11 stupňům Celsia. Srážkové uhny do 10 mm. Na horách maximálně do 15 cm sněhu. Aleno, ty si říkala, že má v pátek přijít ochlazení. Kde přesně a jak velké? Nejchladnější bude až počátek toho dalšího týdne, příštího týdne, kdy při vyjasnění na sněhu mohou ranní minima klesat až minus 15 stupňům Celsia. Jinak se teploty budou pohybovat mezi minus 3 a minus 8 stupni Celsia. Maxima budou většinou těsně pod bodem mrazu. To ochlazování ale půjde postupně a projeví se třeba už právě v pátek. Když se podíváme konkrétně na to páteční počasí, uvidíme ráno teploty kolem nuly, odpoledne pak
slabě nad bodem mrazu. Vítr stále ještě čerstvý, v nárazech na hřebené hor okolo 25 metrů za sekundu a sami vidíte hodně proměnlivá oblačnost s přeháňkami, které budou i v těch nejnižších polohách sněhové. Sobotní počasí opět proměnlivá oblačnost, maxima minus 1 až plus 3 stupně Celsia a stále severozápadní vítr 5 až 9, nárazy mezi 15 až 20 metry za sekundu. Má tady výhled, který potvrzuje to, že po ránu bude velmi chladno na počátku příštího týdne a že i odpolední maxima budou zůstávat pod bodem mrazu. Tolik počasí teď už události.